Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním webináři, opět po týdnu nebo po 10 dnech. Máme 15.27, za 3 minuty nám odevře Nasdaq. Já tady samozřejmě na začátek klasický disclaimer, všechno, co uvidíte, uslyšíte, je jenom můj osobní názor, není to žádné investiční doporučení. Tak a nasdílíme tady rovnou obrazovku. Tak, super. Tak, předpokládám, že už vidíte náš graf Nasdaqu. Já se tady podívám trošku na vyšší timeframe vedle ještě hodinový denní, co se vlastně za ten týden tady událo. No, máme tady pořád ještě výsledkovou sezónu, která dopadá relativně dobře, teda až na nějaké výjimky, třeba Apple, že, který po tom výsledku propadl asi o 5%. Ale relativně se ty trhy drží poměrně vysoko. Drží je tam hlavně takové to doufání o tom měkkém přistání, že jo, po tadyhle té krizové době, kdy jsme měli vysokou inflaci, takže to ty trhy relativně drží pořád pozitivní náladě. Takže uvidíme, co se bude dneska dít. Kolik vás tady je? Vás tady zase hodně. Předpokládám, že tu strategii všichni znáte. Pokud by tady byl někdo nový nebo měl zájem o ní, tak ji samozřejmě můžu částečně zopakovat. Z hlediska toho technologického vývoje, teda na našem systému Leg Pool a Visual Orderingu, který vlastně se dáváme dohromady, tak tam se zatím nic neudálo, ale tento týden teda mi slíbil Jarda, že už tady na tom bude hodně pracovat, takže předpokládám, že už snad další týden už tady snad něco bude hotového. Připomínám, že máme ještě ve středu náš Purple Trading Club, kde se zase můžeme uvidět, takže ti z vás, kdo by ještě měli zájem, a pokud by tam bylo místo, to zrovna teďkon teda nevím, jestli tam to místo je, ale předpokládám, že je, tak byste se ještě mohli přihlásit a můžeme tam spolu strávit celý den společně obchodovat. Tak, 15.29. Máme prozatím, ty trhy nám spíše signalizují uptrend. Já mám tady vedle na počítači spuštěný ten expert advisor Leg Pool, který mi tady teď může začít signalizovat obchody. Teď jsem ho tady zapnul, aby udělal se, jestli všude všechno běží. A tady na tom grafu, který vidíte, tady máme visual ordering. Musíme to mít bohužel takhle zvlášť, pořád to ještě nemáme dohromady, jak už jsem řekl, tak stále ještě tady máme, vlastně nemáme ten systém kompletně dokončený. Tak, trošku nám ten trh utíká, bohužel jsme to nestihli, no škoda. Ale je to hnedka po open, že jo? Takže ono ještě máme teprve pořád 15.30, takže není to nic, co by... Nic, co by bylo jako super, že bychom vstupovali hnedka po tom open, protože samozřejmě tady těch příkazů je poměrně velká spousta a je vidět, že... No, ten trh nám utíká, bohužel si nám nevytvoří žádný pullback a úplně za market se mi do toho nechce. Tak super, teď tam máme, vidíte, teď už nám ten automat, to jsem neudělal já, to nám udělal automat, ten nám tady zařadil hnedka první vstup, po to dokreslení tadyhle té svíčky druhý, teď a teď už nám to zase znova zrušil, jo. Takže ten systém je takový, pokud to teda opakuju, vytvoří se pullback, expert advisor Leg Pool tady zařadí vstup, posune ho, jakmile se vytvoří další svíčka, tak posune nad další svíčku. To znamená, pokud by platili i ty filtry, tak by nám posunul ten vstup i semle. Ale jak je vidět, tak tady bychom neměli už šanci udělat žádný obchod. Tady nám to šlo jenom zhruba 2,7 pipu nad ten náš vstup. To znamená, asi bychom to nejspíš nevybrali. A je vidět, že ten trh ještě zase nadále padá, takže tady bychom udělali nejspíš ztrátu. Máme tu ztrátu nastavenou na 20 pipů. Ale tadyhle v tom okamžiku, přesně jak jste viděli, tak ty,
Ten obchod se sám zrušil, já vám to tady můžu ukázat, je vidět, že vidíte, že se sám zrušil, protože přestali fungovat ty filtry, které tam jsou nastavené. Prostě ten obchod se už ukázal jako, řekl bych, nedůvěryhodný, nebo jak bych to nazval. Tak, já s téma mám už hnedka nějaké dotazy, takže teď, než se trošičku ta situace uklidní, tak můžeme je zodpovědět. A tak má tady jenom pan Josef. Mohl byste zopakovat parametry vámi používaných indikátorů, po případě i aktuální verzi? Dlouho jsem se zde nepřipojil, tak jestli v nich byly od té doby nějaké změny. No, vy těch indikátorů tady zatím moc nevidíte, jo? Já ty ostatní indikátory nebo ty ostatní, který tady mám, tak ty mám nastavený právě na tom vedlejším počítači. Ty vám objasním v okamžiku, jakmile vlastně bude k dispozici ten Expert Advisor Leg Pool, který si budete moci pořídit. Takže tam potom vám samozřejmě ukážu, stejně byste je viděli, protože tam, jak si v tom zadání prostě vidíte ty parametry, na základě čeho prostě jak si ten systém pracuje. Takže klasicky tadyhle ten jediný, co tady vlastně máme k dispozici, tak je to Slope Direction Line v nastavení, když si podívám, parametry 34.3.0, jo? 34.3.0, tady já ho mám trošku jako malinko, tak vidíte, on teda, co teda má, tak tu má tu nevýhodu, že pořádně přepadá do těch tenkých čár. A není schopen se prostě udržet při každém přepnutí. To je nějaká chybka, která tam je v programování. Tak. Tak, teď se zdá, že ten trh se sklidňuje. Můžeme se ještě podívat jaké nás čekají fundamenty. Upřímně řečeno, vlastně všechno takovéto významné se odehrálo ten předminulý týden, kdy zasedal jak americký Fed, tak Evropská centrální banka. V tom minulém týdnu ještě zasedala ta Česká národní banka také, aby jsme jak si doplnili ten seznam těch bank, které nás extrémně zajímají. V tomto týdnu jediné, co nás teď čeká, když se tady podívám, tady máme dneska máme pondělí. Tady víceméně nemáme tady nic, budou mluvit, nebo už mluvili vlastně členové amerického Fedu večer, jo, tady to nic. Co teda bude významné akorát, tak to je ve čtvrtek, kdy bude zveřejněný americká inflace ve formě teda CPI, to Consumer Price Index, index spotřebitelských cen, kde se teda očekává už lehký nárůst, teda ten upřímně řečeno k tomu konci roku teďkom budeme asi očekávat, asi i u nás se obávám, že teď ta inflace by naopak zase mohla trošičku růst směrem vzhůru, ale potom na přelomu roku a v tom začátku příštího roku už by se to mohlo relativně uklidnit. Tak, já se zase vrátím, protože se nám tady právě aktivoval jeden obchod. Vidíte, že no já budu. A teď nás to teda sežralo, aniž bychom už teda jsme tam byli hodně rychle. Nás to teda vzalo, ani nám to neudělalo žádný nějaký extra pullback. A rovnou nás to sežralo. Máme tam sice všechny ty parametry ukazují, že by to mohlo jít short, ale jako vidíte to. Já budu připravený tu pozici zavřít. Podívám se, na jakých jsme čísle 342, nejsme nikde. No. Jo, je vidět, že teď jsme se dostali do nějakého bočního trendu. Já si myslím, že tady bude trošičku problém s tím prorážením tady, že ten trh se spíš bude držet teď dolů a pak asi předpokládám spíš, že bude mazat zpátky vzhůru, jo, takže no, teď už se nám tady, ty, už nám to ukazuje naopak, že já to asi spíš teď, buď to zavřu sám, nebo to necháme teda uzavřít. Máme tady pořád, tak se nám to zavřelo, jo, takže máme první ztrátu.
Je to jenom zhruba 0,4%. Můžeme tady udělat takový ten náš jednoduchý manévr. Já do toho budu vstupovat i ručně, teda, jo, aby jsme popravili tu ztrátu. My máme pullback, takže zkusíme si prorazit ten pullback, jestli opravdu platí to, že ten trh půjde směrem vzhůru. Což si myslím, že jo. Kolik jsme ta na té ztrátě? 4200. No, tak pokud nás to teď vyrazí, tak už asi pro dnešek skončíme. A jako úvod do toho týdne teda se to úplně nevede. No, tak. Tak, jsme na 1,3% ztráty hnedka na úvod, teda po týdnu dovolené, takže nic se neděje. Tak, můžeme, já se asi budu teda věnovat teda vašim dotazům, protože tady to pokud ještě budu muset opravit a asi budu muset trošičku dramatičtějíc. Podívám, jak to vypadá. Já nechám ten trh teď chvilinku odpočívat, protože je vidět, že se tady vytvořil nějaký jakoby krátký boční trend, tak se nám tady zpátky vrátil do toho bočního trendu. Je to okolo, kolik je ta hodnota? Někde okolo 15 350 zhruba. Já jsem mi ten trh takový trošku divoký, nevím čím to, jestli tam náhodou, protože jsem neměl čas ještě podívat, jestli tam nedochází k nějakým reportům významným. Protože jak jsme se dívali, tak víceméně z hlediska fundamentů se tam nic neděje.
No, ten tak takový hodně, hodně nerozhodný. Já se podívám vedle ještě, co nás, jestli tam se neděje něco extra. Víceméně by se to nemělo nic dít, nic závažného. Advisor nám pořád běží, teď nám teda neukazuje žádný vstup, i když jo, super, teď nám nastavil nám jeden short, já ho nechám teda doběhnout, on je jenom na půl lotu, takže to je v pohodě. Jo, teď nám to posunulo. Vidíte, že nám posunul ten vstup sem. Pokud se dokreslí tady ta svíčka, tak by se posunul ten vstup až semhle. Jo, aha, super. Takže to jo, teď se posunul, teď ten vstup se realizoval za market tady, jsem teda neudělal já, udělal to přímo ten automat. Se pojďme, máme daleko ten take profit. Nám to kopíruje ten vstup tady a posunu ten vstup teda sám, jo, tady. Ty výstupy už si potom řeší každý jakoby trader sám, jo, tady už neřešíme. Tak, já už jsem si to už námoh. Já to tady posunu, aby jsme něco umazali. Tak, výborně, umazali jsme 3300, takže už máme jenom minus 9. Vidíte, že to jde celku v rychlém tempu. Totálně tady máme pořád short, jakoby signalizaci, ale já teda ve mně věřím tomu, kdy teď nám to zase nastavilo další short. Ale upřímně řečeno, už bych ho skoro tam ani nenechával. Já ho zruším, jo, do toho právě. Celý ten vtip je v tom, že do toho můžete zasahovat a jakoby ovlivňovat samozřejmě ten expert advisor podle toho, jak jako cítíte ty trhy. Ten by nám samozřejmě teď bychom měli ten vstup už tady v tom okamžiku. Můžeme se schválně podívat, jestli by to byla pravda nakonec, jestli by ten obchod byl úspěšný. Ale já pevně věřím tomu, že ten trh se za chvilku obrátí a půjde nám směrem vzhůru. Protože předtím tam byl vlastně, kdy to bylo? Mám denní ve středu minulý týden jsme tam měli dosilný propad, ten trh se teď konsoliduje a zpátky by si měl udělat nějakou korekci. Takže já bych věřil spíš tomu, že půjde spíš nahoru. Já si dám, tadyhle dávám vlastní vstup, jo, tadyhle jenom na průraz, tadyhle toho pullbacku.
máme tam, teď jsme 15, 320. Brzo budeme v blízko kulatého čísla, tady 15 300. Jo, my jsme ten vstup na ten náš expert advisor, ten byl vlastně posunutý sem, tady kdybychom vstoupili za market, no něco by to udělalo, jo, tady máme 11 pipů šanci na profit, ale... Asi tady to takhle malinko posunu, celou tu sestavu, vidíte, že se mi posunul jak take profit, tak to počkáme si teď, jak to dopadne tady v tom bočním kanálu. A teprve, až se to dokreslí, tak uvidíme, co ten trh zamýšlí. Tak klidně mi se pište nějaké vaše dotazy, pokud máte. Vidět, že teď budeme muset asi chvilku počkat, že opravdu ten trh si dělá. Já se podívám ještě, aby nám nepřekonal, ne, jak to vypadá s tím low včerejšího, nebo respektive pátečního dne. Kde jsme na tomto low bylo? Jo, zhruba tadyhle. Ten si ho dvakrát otestoval. Během pátku a během čtvrtku vlastně, takže vidíme, jestli bude mít tendenci jít ještě níž. Píše pan Radomil, dobrý den, budu mě ten nový pracovat i na jiných velikostech range barů, nebo je to oddělené? Ne, můžete, proto záleží na vás, jak si nastavíte ty range bary. Může klidně si můžete nastavit range bary, jaký chcete. Já je tady mám nastavený na hodnotu 100, to znamená 10 pipů, ale klidně si je můžete nastavit vlastně jakoby přesně na to, jak se vám to líbí, jo? Takže úplně v pohodě. A začíná se nám to malinko obracet. Nám tady vytvoří nějaká zajímavější situace, tak bychom do toho mohli vstoupit. Já si tam posunu ten vstup víceméně, no, to už asi ne. Spíš za market klidně. Ten trh by měl minimálně dojet sem, jo, teda. Nic. Si chtěl posunout stop loss a... a
teda posunu, aspoň teda, aby jsme ho měli někde lehce nad breakem. Je taková zahuštěná oblast tady, jo. Je vidět, že ten trh se přesto těžko nějak prodírá. Nic, já to zavřu teď jenom čistě proto, aby jsme skončili se ziskem. Vidíte, že mohli jsme si tam posunout samozřejmě ten take profit, jo, ale vidíte, že chtěl jsem prostě jenom zlikvidovat tu ztrátu, takže jsme zatím 229 korun plus. Není to nic moc, ale je to plus aspoň, že jo. Vidíte, že jsme tu ztrátu, která tady byla 1,3%, dokázali zlikvidovat velmi rychle a zlikvidovali jsme ji prakticky během nějaký necelý půl hodiny. Takže zhruba ve stejném stylu můžeme samozřejmě pokračovat dál. Jo, tady píše pan Karel, taky zdravím. Zdravím pana Karla. Jsme aktuálně na tom pivotu tady. To už jsem říkal, že ten trh by minimálně měl dojet právě do této oblasti. Jo. Je to prostě oblast hlavního pivotu dne a je vidět, že ten trh prostě s tím samozřejmě má nějaký problém. Jo. Tadyhle jsme prorazili, testovali jsme ho ze zhora, jo. Vracíme se k němu, že jo. Vidíte, že ten trh se zase odrazil, není tam žádný jasný průraz, že by ten trh mazal směrem vzhůru. Tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Takže pište mi klidně ještě vaše dotazy. Já když tak... podíváme se ještě teda na náš expert advisor, jestli ten zatím nemá splněný... Jo, tady jeden filtr, který mě ukazuje právě, jakoby mě signalizuje pořád jakoby vstup do bočního trendu teďkon, jo, tadyhle, takže ten mě právě nepouští dál. Ostatní filtry jsou všechny v pořádku. Ty mě signalizují long obchody, ale tadyhle ten prostě tak ten mě do toho trhu nepouští. Asi tady vrátím zpátky tu naši pozici na těch 0,5, aby jsme zase nedělali nějaký příliš velký vylomeniny. Těch 0,5 tady předpokládám, že už jsem to tady opakoval xkrát, ale jenom pro ty z vás, kteří to ještě třeba jakoby nevědí nebo nezachytili, tak bacha na to, akorát pozor, že nás zase překvapil nás expert advisor, posadil nám tady vstupní příkaz, už jsou splněny všechny filtry, ale jsme na pivotu, pozor na to, jo, to je trošičku nebezpečný. Bohužel ten expert advisor jaksi nemá v sobě zahrnutý pivoty nebo nějaký významný SR úrovně a případně i kulatý čísla. Jo? Takže tady to je zrovna moment, který bych řekl, že spíš vybízí toho tradera k tomu, aby ten příkaz prostě sám zrušil. Jo. Uvidíme, necháme ho chvilinku bejt teda. Jo, vidíte, teď nám došlo posunu. Zkusíme, jestli to neprorazí, nebude si znova testovat ten pivot. Máme tady prostor nějakých 9-10 pipů, takže bychom vybrali nějaký rychlej profit. Teda nám to něco nadělí vůbec. Vidíte, že to je prostě... Snad není možný. Tak teď se nám to, jestli ta situace se teď zopakuje, tak už teda bude hodně mrzutý. Ale pořád tady máme signalizaci longu, jo, jako, takže je to,
Ten trh si prostě dělá si tady takový zřejmě, možná těch 20 pipů, který máme nastavený, tak na tu aktuální situaci, kdy ty trhy jsou takhle volatilní, tak to asi není úplně to pravý. No, tak úžasný, tak znova. Tak vidíte, že jsme to vyhnali z těch ztráty minus 13 tisíc, jsme to vyhnali na nějaký 229, znova jsme si zopakovali ztrátu. Takže uvidíme, necháme ho opravdu ten trh chvilinku odpočívat. Je vidět, že on má, teď asi bude mít zřejmě tendenci udělat takovýhle swingy. Takže bych znova počkal teda, až si, jestli si otestuje tadyhle tu spodní hranu, začne se zvedat, tak potom jít do toho longu. Do těch shortů se mi teda moc jít nechce, tady upřímně řečeno. Já si tady tu pozici zvednu zpátky na lot, jo. Bychom teda měli ten risk trošku větší. Budeme tady riskovat 0,8%. Jak už jsem říkal, máme tady nastavený 20 pipů stop loss. Pokud tam máme půl lot, tak jeden hodnota jednoho pipu na Nasdaqu je zhruba nějaký 420 korun, to znamená 210. 210 krát těch 20 pipů, to je zhruba 4200, 0,42%, takže to je opravdu minimální ztráta, kterou si můžeme dovolit vlastně realizovat. A vidíte tady prostě vstup, všechno v pohodě, no. A zase nás tu vymete. Tak, máme 4 hodiny. Ještě tomu dáme chvilinku čas. Tak, jsme na 15 293, prodali jsme těch 15 300. Jo, nám to tady nastaveno, ale teda bych. Jo, takže nám to teda Expert Advisor nás tady pustil zase do dalšího obchodu. Jo, dobře, mi se tady ten obchod nelíbí. Jo.
Řeme ho s nějakým malým ziskem, jenom nějaký 300. Asi spíš počkám na tu korekci zpátky směrem vzhůru, jo, která si myslím, že nás může krásně zahojit. Tak, ten Expert Advisor nám tady další nadělil další vstup, ale to už znamená, že opravdu tady to zrušíme. Jo, už to asi zřejmě začíná. Já ty shorty tady budu rušit, jo, tady, ty se mi tady fakt nelíbí. Máme tam jeden za market, zkusíme to, jestli prorazíme kousek vejš. Máme rychlej scalp. Jsme jenom na minus 2600. Jo, tady se točíme zpátky v okolo 15 300. Takže tady bych spíš počkal teď, jestli se dostaneme nad. Já si semhle posadím teda ručně buy stop. Jsme lehce nad 15 300, nějakých 310 zhruba. Že pokud ten trh teď pojede, tak by určitě vyjel vejš. Kolik nám tady zbývá zase. Jsme zhruba minus 2,6, jo. Hele, ten obchod nemá jaksi opodstatnění z hlediska toho Expert Advisor. Má samozřejmě opodstatnění z hlediska proražení tady toho pullbacku, ale ty filtry zřetelně tomu ne. Tam prostě nesedí, jo, takže. Pan Kras se ptá, musí se ptát, jak správně nastavit NSDL a na jakém timeframeu se to nejlépe použije. No, můžete, my jsme ho nejlíp používali na 5-minutovém timeframeu a musíte ho být nastavený, já vám to ještě tak ukážu za chvilku. Tímhle se tady vyhrabeme tady z té situace. Že tady to opravdu chce prostě sledovat a tak co? Jo, takže už tam jsme. Nic, tak já to zavřu zase jako skal. Tak srovnali jsme to zatím na minus 319, to už můžeme považovat téměř za nulu.
A tam mám ještě jeden market teda tady, že nám teda nesplňuje ty naše požadavky, ale jenom jsem to chtěl překlopit do plusu, jo, čistě, aby jsme měli kladný skóre. Tak máme plus 800, jo, vidíte, že jako relativně jde to dost rychle, samozřejmě v jakémkoliv okamžiku jste mohli přestat se ziskem. Tak, jak je nastavený int SDL? Já se přepnu zpátky, teda abychom to viděli tady na třeba na pětiminutový Nasdaq, který teda zrovna tady akorát vidíte, že celý den byl takovej jako samozřejmě chvíli, teď se to trošičku rozeběhlo. My jsme ho většinou používali na, já tady zvednu tu osmičku, to bylo vidět. Tadyhle. Můžeme. Podívám, kde ho máme akorát. To je indikátor, jako, takže. Jo, tadyhle, jo. Jo, musíte ho mít nastavený, z hlediska nastavení, musíte mít nastavený ten indikátor na periodu toho vašeho slow direction line, takže 8.30 a plus 15 vteřin vlastně před koncem té svíčky, kdy vám to dá signál, jakoby, že byste měli vstupovat. Jo? Tam se objeví, se vyskočí pop-up okno na vás to jakoby zavrčí. Já se podívám trošičku do nějaký klidnější fáze, abych vám to mohl ukázat. Tady jdete vidět, že to je trošku dramatický. Třeba ten čtvrteční, jo? Když to vemu, tadyhle máte vlastně, tadyhle na konci, je to, pardon, já se přepnu ještě na pětiminutovou svíčku, tak teď jsme to zase se mi klasicky. Kdyby z vás měl někdo nějaký lepší ten slow direction line a takhle blbě se nepřepínal, tak by to bylo určitě lepší. Tady jste na 5 minutě a vidíte, že dostáváte, a když to jenom od začátku, to je samozřejmě v noci, že jo, tady byste asi neobchodovali, ale dostanete short signál 15 vteřin před dokončením tady té svíčky. 5 minutový short, vidíte, v pohodě. 15 vteřin před dokončením tadyhle té svíčky. Krása taky. Tady by to bylo sice ztrátový, ale tadyhle hnedka byste měli plusový, krásný obchod. Tady by byl takový, jakž takž, ale pořád byste tady měli prostor asi na nějakých 7 pipů. Tady zase naopak na dobrý obchod, velmi dobrý. Tady taky velmi dobrý obchod, shortový. Jo. No, tady samozřejmě, jakmile se to začne takhle přepínat, pokud ten trh swinguje v nějakých rozumných mezích, tak to dělá velmi dobrý výsledky. Pokud se vám to začne objevovat takovým jako překlápění v bočním trendu, no tak třeba tadyhle ta situace samozřejmě je špatná, protože tady dostanete signál long a tady dostanete signál short. Jo, tak zase naopak už potom tady dostanete longový signál, tady dostanete shortový, ten je tak jako skoro okolo nuly. Tady máte longový dobrý, short špatný, nebo respektive by se možná přežilo, kolik to je výkyv. No, on to je jenom 7 pipů, jako jo, takže tady to byste asi přežili. Jo. A tadyhle potom longový, velmi slušný, short zase nic moc a longový, tady už se ty trhy nějak potom rozjížděly. Jo, tak pracuje to zhruba asi na tadyhle tom principu. Ale samozřejmě, jako říkám, velmi, velmi je potřeba tady jaksi odfiltrovat ty momenty, kdy ten trh je v bočním trendu. Vy třeba tadyhle, jo, jako to je prostě, tady nemáte žádnou šanci v tom Index DL, vám to samozřejmě, vás to na té spodní úvrati, vám to říká short a nahoře, když ten trh se obrací, tak vám to říká long tady, jo. To je přesně ten moment, kdy vám to začne sekat ten účet na kusy, takže to je samozřejmě velmi, velmi nebezpečný, jo. No ale jakmile to dělá nějaký rozumný swingy v rozsahu třeba nějaké aspoň 30-50 tipů, tak tam prostě můžete udělat krásně, krásně běháte s tím grafem a děláte tam krásné obchody. Tady píše pan Karel ještě, graf je normální svíčkový. Ano, to int SDL 102, jak jsme tady měli variantu, to je tadyhle to, jo.
tak to je na svíčkový. To bohužel nefunguje to na pullbacky. I když se podíváte a přeprogramovalo by se to na ty pullbackový situace, no, tak by to bylo velmi slušný, že jo? Já když se na to tady podívám, tak když to vemete, já nevím, tak třeba tadyhle, že jo, aby jsme trošku jako, jo, máte krásný longový vstup, tady shortový, ten by šel tady odsáď, short, krásný, long, tady ty slušný, short, tady jakž taky, dobrý, že jo, long, taky výborný, short, super, long, super, jo, takže, ale bohužel na to nemáme, tam je totiž ten problém, že vlastně tady to není, tady ten graf není závislý na čase, jenom na velikosti svíčky, takže tady identifikovat pomocí počítačového programu konec té svíčky, která už je v té longové oblasti, je relativně komplikovaný, jo, ale asi by to samozřejmě taky šlo prostě. Tady jde v tom okamžiku, když se překlopí slope direction line a ukončí se tady ta svíčka jako dvě podmínky, no tak tady to prostě střihne long, jo. Což by se asi pro programátora neměl být takový problém. No, my jsme zatím tady tím směrem nepokračovali, protože jsme vyvíjeli hlavně ten Expert Advisor Leg Pull, ale kdo z vás by to chtěl zkusit, tak klidně. Jo. Vidíte, že ten dnešek byl teda trošku dramatičtější. Jo. Začali jsme dvěma ztrátama, minus 4200, minus 8800. Dostali jsme se na skoro 1,3% ztráty, no ale během dalších pár chvil jsme to vlastně opravili na 827, to znamená zhruba 0,1% plus. Tak. Jo, pan Karel se ptá, a svíčka Heiken Ashi, tím já nepoužívám Heiken Ashi. Taky jsme to zkoušeli, ale přímě řečeno ne. Máme tam potom v tom systému, v tom Expert Advisoru máme některé indikátory, které nejsou běžně k dispozici, jsou speciálně naprogramovaný, tak ty vám samozřejmě potom ukážu, včetně toho nastavení, ale prozatím prostě dokud to nebude ten systém celý, tak do toho zatím nepůjdeme. No. A je vidět, jak jste dneska viděli, tak ani ten bacha na to ne, ten Expert Advisor Leg Pull není nic, co by bylo jakoby zázračný. Jo? Vidět, že tam prostě hodně tam záleží a my to taky máme takhle nastavený, že de facto on vám jaksi nabízí ty vstupy, ale to rozhodnutí už je potom na vás, případně na to uzavírání. Takže vidíte, že já si myslím, že zrovna dneska ty dvě ztráty, které jsme tam měli, to byly tadyhle ty čtyřtisícový, jedna a ta druhá, to byla tadyhle ta, tak obě dvě vlastně vzešly z toho Expert Advisoru, jo? Tam máte tadyhle to máte vidět, myslím, že jo? Že to tak bylo. Aspoň doufám. Ne, pardon, tady ten byl můj. A tadyhle ten, to nevím. Jo, ne, byli oba dva, byli z toho Expert Advisoru, takže je vidět, že vám to sekne, že to je klidně schopný prostě udělat ztrátu, jo, takže vůbec jako je, opravdu je potřeba mít ten trh hodně nakoukaný a být připraveni na to, abyste třeba do toho trhu mohli sami zasáhnout, pokud jste prostě máte ho nakoukaný a jste přesvědčeni, že ten trh v důsledku nějakých příznivých fundamentů někam táhne, tak přesto, že vám to bude ukazovat třeba opačný signály, tak prostě ty musíte jaksi vyrušit a jít jenom prostě tím směrem, kterému věříte. Víte, kolik nás bude stát ten Expert Advisor? Zatím to jako nevím, teď ještě pořád jsme v nějakém jednání, nevím, ale myslím si, že to nebude nic úplně převratného. Že by to, nevím, řekněme, sedmičku, osmičku, maximum, jako jo. Podle toho, kolik to dá práce, kolik to spočítáme, kolik tam bylo těch normohodin počítačových. Pan Vladimír píše, že všechny byly moje ty ztrátové pozice. No, tak to je možná. Já si teda jsem si nevšiml, že by teda Expert Advisor nám udělal teda nějaký plusový tady. Udělal tam jednu tu plusovou dobrou. A vidíte, tak teď nám tady znova nasadil teda
nasadil nám tady stůl. Si myslím, že bychom mohl tam třeba nechat, ale už se mi zase nechce tady končit se ztrátou. A je, co, já tu asi už to... Určitě do toho vlezeme a já budu zase tady, mám plusový skóre a teď budu mít zase minusový. Otřes. Tak ještě chvilku vydržíme, jo, schválně, jestli teda se to nějakým způsobem tady otelí. Ne. Tak pan Vladimír, vidíte, že ty ztrátový asi byly tady expert advisoru, že nebyly moje tady. Zajímavý, to si tam takhle bude překlápět, tak... Nic, já to zavřu teda, jsme se už netrápili. Tak, vidíte, 220, končíme 1047, což je slušný výsledek. Já myslím si, že ten cíl bude zase někde tadyhle, teda já upřímně řečeno, zase u toho bude testovat znova tady to lokální high, který ten trh tady dosáhl. Jo, tak. A pan Karel píše, tak já na sell 5980 a na long 16176 korun. No super, no vidíte to, tak to je úžasný. Tak to je krásný, krásný výsledek. No vidíte, já se tady snažím, abych něco předvedl a mordujeme tady ztráty. Tak ale to se stane, zase další den bude lepší. Bez vám, já si myslím, že čas nám víceméně uplynul, je 16:20. Pozvu vás teda ještě, kdo z vás to neví nebo není členem našeho Purple Trading Clubu, takže se může samozřejmě přihlásit, bude dostávat pozvánky, kdy se ten Purple Trading Club bude konat. Teďkon teda bude tuto středu, to znamená 9. Další plánovaný Purple Trading Club během prázdnin ještě 23. Já jsem pak zase ještě týden na další dovolené a pak potom 6. září bude další Purple Trading Club a pak už si myslím, že už to bude pokračovat tak nějak takovým tom normálním běžným režimu 20. září. Zhruba vždycky po těch 14 dnech se budeme scházet u nás v té zasedačce a můžeme tam spolu strávit celý den a celý den tam probrat a obchodovat. Bezva. Takže všem vám děkuju za pozornost. Dnešek byl trošku zajímavý, ale vidíte, že přes ty ztráty, které jsme tady utrpěli, tak jsme dokázali ten účet přivést do plusu, takže to si myslím, že je podstatné, protože v tradingu není ani tak důležitá cesta jako výsledek. Jo. To je to takový zajímavý. Takže mějte se všichni krásně, přeju vám krásný den a budu se těšit zase samozřejmě ve středu ráno v 8:55 na obchodování na DAXu a pak se přesunu na Purple Trading Club, kde budeme pokračovat až do odpoledních hodin. Super, mějte se krásně a naschledanou.